zeptat? Jo. Já jsem tebe někdy honil s nožem? Jo. Jo? Jo, ale moje bratranci. Počkej, a kdy? Předtím. Počkej, kdy předtím? Můžeš mě říct konkrétně datum a konkrétně termín? Předtím. Ale co to je předtím, prosím tě? Jseš rozumej kluk? Dokážeš normálně odpovědět? Takže jo nebo ne? Jo. Jseš rozumej kluk, chlapče? Jo. Jseš? Tak mě odpověz normálně na otázku. No takže neseš.